Ahoj a vítám z dalšího pokračování ze série Captain of Industry. A Tarik, našeho tyho. No, velice z těžkého ostrova, protože tady máme, tyjo, hodně co dělat. A já bych začal jako nějakýma úpravama a vylepšeníma. Jelikož tady už teďka vyrábíme automaticky vlastně dvojkové díly, kde máme teďka vše. Když si to pustíme, my jsme minule vlastně skončili tady to úpravou, kde vyrábíme elektroniku, a tady vyrábíme elektroniku pro dvojkové díly a tady už vyrábíme teda dvojkové díly ve velkým. Já bych chtěl udělat jednu věc. Jelikož nám dochází jídlo, máme na 31 měsíců, tak bych chtěl tohle dostat do zavlažování, automatického zavlažování, kde by jsme právě využívali tuhle vodu a tady bychom případně dali jednu studnu. Počkat, dali bychom se tam jednu studnu, ale mohli bychom tu vodu pak případně natáhnout takhle. Další věc, co mě už začíná štvát, tohle. Osadníky nemáme kam dávat a máme jich až, takže začneme pracovat na jiné věci a začneme si dovážet naftu, aby jsme ušetřili tuhle naftu, protože už ji nemáme moc. Máme ji tady, když se podíváte, jsme na půlce zhruba. Ne, že by se neměli, ale tuhle by si chtěl pošetřit na nějakou menší výrobu něčeho, ale palivo dobrý, už to začíná být, generátory se vypl, vidíte, máme, maximálně vyrábíme 1200. Já bych začal teda výstavbou toho vodního doku, nebo nákladního depa. A já jsem tak zkoušel, kam by se mohli dát. A první, co mě došlo, tak někde sem. Sice to jakoby malinko možná koliduje, ale vyzkoušíme to tady grupnout. K tomu budeme potřebovat moduly 2. Modul pro vykládku. Loděnice, obchodní přístav, to mě nezajímá, modul pro vykládku. My budeme muset přestěhovat tyhle dva baráky. Což vypadá, že dáme sem 1, 2, 3. Takže další věc, co začneme budovat, je obydlí. Mohli bychom teda zlepšit lidi, dvojkový vylepšit. Co to chce, 100 dvojkových dílů, já bych možná, než bych začal vylepšovat. Tak pojďme zatím přesunout, protože to chce míň, A chce to jenom 80, takže pojďme, jeden, dvojkovej, tyhle dva postavíme, jeden zrušíme a pak případně jeden vylepšíme. A tady jsem udělal blbost, ne, dáme zrušit, tady si co nechá prostor na vedení trubek a pojďme teda asi do toho vylepšování. Chce to 100 a 40 elektroniky. Navýšíme to určitě dost. Pak tyhle dva bouráme, ale pojďme postavit zatím tu loděnici. Ta chce nějaký díly a takhle. Máme 47, 51 trojkových dílů nebo dvojkových. Bývají nám brambory a zelenina, ale i tak jí máme ještě poměrně dost. Ale nesmíme to nechat náhodě. Tady prostě případně povedeme nějakou tu vodu. Pak už bychom mohli teoreticky zkoumat nějaké další věci, ale co chci dodat tady loď, dodat náklad. Protože my máme naloženo v téhle lodi 240 oceli, co jsme potřebovali, což je na pohodu. Máme 190, teďka hodně vyrábíme, takže teďka nám mizí ocel, ale to bude v pohodě. Další, co bych chtěl, možná už zrušit tuhle výrobu dvojkových dílů. Takže to přestaneme vyrábět a tohle zrušíme úplně. Dáme to teda zbourat. Ne. Zrušit. Tak, dobrý. Tohle chci zbourat. Takže delete tohle a případně tohle skladiště. Tady zatím skladiště nemáme na dvojkový díly. Mohli bychom, tady máme jedničkový si vyrábím zde, tady vyrábíme elektroniku, tady vyrábíme jedničkový díly, těch máme teďka poměrně dost. Tak, další věc, co bych chtěl, skladiště. Kde tady jsou skladiště, dvojkový. Aspoň takhle zatím dáme od každého jedno.
Bez rozkazu, výborně, takže podíváme se na mapu, máme opravenou loď a můžeme někam dojet, prozkoumat, pojď. Prozkoumáme aspoň tam, já teďka se snažím šetřit to palivo, vidíte, máme už 63 jednotek, palivo nám stoupá, 110. Dvojkový díly vyrábíme, trojkový jsme na mizině, ale to se nedá nic dělat. Máme dodány díly, chybí nám 20 elektroniky. Elektroniku bychom měli vyrábět, takže by neměl být až takový problém. Máme do soudržnosti. Kolik máme elektroniky? Nemám tady napsáno. Můžeme dokončit pomocí k soudržnosti. Máme ji až. Já právě přemýšlím, co bychom mohli jako lifrovat víc. Jestli možná tu elektroniku, ale zase měď nám tu už nejde takhle ve velkým stylu. Možná bychom měli zvýšit výrobu mědi. Protože měď jsme nějakých 360, 370. Něco máme ve skladě určitě. Tak, přístav máme, nemáme vykládku. My mu nastavíme samozřejmě. Tak, máme 420 ze 480. Náklady, nebo že nemá žádný modul. Ano, vím o tom. Takže dáme vylepšit další, což bude tenhle. A pak tyhle dva budeme moct bourat. Jo, aby jsme měli vlastně kam dávat naše lidi. Lodi, lodě, lidi. Loď v bitvě. Poražen, takže tady víme, že se nedostaneme. Ještě tady něco máme na prozkoumávání, ale je to o naftě nebo o palivu. Jak za tom s gumou? S gumy máme už dost, takže teďka gumu nespotřebováme. Uhlí. Uhlí na tom dobře nejsme. A já jsem řekl, že bych chtěl začát řešit tady to uhlí. Máme dvě lodě ze tří, nemá nákladní modul, vím o tom. Já bych chtěl totiž, proto jsme nepostavili dál, aby jsme se dostali vlastně k tomu uhlí, což je tady. A já přemýšlím, jak to udělat, jak to mám pro tebe nachystáno, takhle. Takže dáme kopání. Na nějaký minus 9. A možná bychom měli nalifrovat tady k další auta. Což znamená, pojďme vyrobit raz, dva auta. A máme volný, kolik máme volných? Tak pojďme dát tady k dvě. Jo, protože my se snažíme, aby jsme co nejméně převáželi. Proto těch aut asi moc teďka nejezdí, ale víte, jak to je. Máme 49. Nula z 30, tady už by se nám to mělo pak dávat do skladu, takže tady dáme dovoz, vývoz, vypnout. Dochází nám zelenina. Dochází i brambory. Je to kvůli vodě. Co si budeme nalahávat, jo? Statistika sklizně o nedostatku úrodnosti. Kvůli nedostatku vody. No, prostě budeme muset udělat ty zavlažované farmy a potom bychom jim měli postavit tady. Toto celé budou farmy. Do budoucna. Já bych chtěl taky udělat spalovnu, protože toho odpadu už se nám tady začíná jako dosti hromadit. Což znamená, když se podíváme na nějakou spalovnu, kde by to mohlo být? Odpad. Tak, tady máme nic, velký spalovač a může spalovač odpadu, nemůže odpad. Ne. Takže tady ještě odpad spalovat nemůžu. Když budeme spalovat odpad, začneme spalovat odpad. A místo toho uděláme štěrkový nájezdy, tohle odbagrujem a i tohle se likvidujem. Ještě by to bylo někde jiné. Prodělovač vzduchu.
Ne, tady to blbost. Blbost, elektrika, blbost. Olivé, čerpadlo, blbost. Tady prostě pouze nelze ještě teda odpad. Tohle bych chtěl možná využít vyvažovat potrubí, protože bychom ho dali někde sem a právě, že bychom využívali hlavně tu naftu, co budeme dovážet a tuhle si pošetřili. Říkám, je to do budoucna. Je to po další době díl, ani nevím pořádně, co jsem tu dělal popravdě, takže trošičku schovývavostí, 130, 70, to je o 50, o 60 víc, takže my můžeme pak jedno zbourat a už tady dát jedno, dvě. No, my budeme muset vylepšit všechny čtyři. Díly máme, elektroniku. Můžeme za soudržnost, nemůžeme, máme elektroniku. Co nemáme? Nemáme měď. Takže, OK. Podíváme se na loď. Ty jeď, prosím tě. Domů. Dobrá. Máme to trošičku normální rychlost, takže tady těžbu máme, tady těžba písku je v pohodě, těžba železa je v pohodě. Možná bych jedno mohl odebrat tady, která máme nějaký na uhlí máme, možná by to chtělo další bagr k tomu uhelnému dolu. To uhlí prostě se nezdá a nemáme pět paliva. Proč nemáme pět paliva? Vývoz, zapnuto. Potřebujeme pět paliva. A to můžeme brát jen studma. A pak si dáme vyrobit jeden bagr. Ještě máme elektroniku. Tady jsme na tom jak uhlí. Tady je prostě dovoz uhlí, no. Já bych to možná tady lehce navyšil. Bychom dali tohle skopírovat. Dali bychom to zhruba... Jako říkám, tady je problém s místem. Jo, tady prostě řešíte dnes a denně, co kam narvat, protože... Dostali jsme to sem. Teoreticky jo, ale... Kdybychom to dali až sem. Není to tak daleko, vodu zde přitáhneme, to nebude problém. Kdybychom to dali zrcadlí, tak tam potřebujeme vodu, tady bude výstup, tam by bylo skladiště. Jasně, tohle, tohle. Tady je vývoz trusky. Uděláme to zatím takhle provizorně. Postavíme tohle. A začneme plánovat teda tu vodu. Voda bude z téhle strany. Potom tažená. Takže voda, voda, voda. Voda, voda, vodička. Já přemýšlím, že bych tam dali už, že bych tady to upgradenul na verzi 2. Uděláme to. Takhle, dáme nahoru. Takhle.
takhle. A vidím, tam projeli auta, jo. Je to taková divočina, ale víte, jak to je. A pojďme to natáhnout až sem. A řekněme sem. Tady to zatím ukončím. Teďka s tadyma. Takhle nahoru. Aby jim projeli auta. A připojit. Tak, dobrý. Tady mohla být jedničková voda. To se možná udělá zbytečný, toto dáme zrušit. A tady dáme jenom jedničkovou trubku, protože přece jenom teďka si uvědomuji, že na co. Tak, dobrý. Tady dáme jedničkovou trubku. Tím pádem vodu bychom měli dostat už tady do toho. Do té. Víte, co myslím? Elektrolyzéru. Tady postavíme sklad. Ano, milion různých způsobů, jak to postavit, jenomže bohužel, jak říkám, tohle je problém, že nemám to tu jak dostat. Když tady postavíme sklad, dal bych ho někde třeba. Aby mi tady prodali auta. Budu schopnej tu. Teďka tady dát rampu. Kde jsou rampy? Hej, tady malou rampu. Ne, ani tu nejmenší se nedostanu. Sakra. Kdyby ten skladal opačně, tak mi to je předplatný. To mělo být ještě vejš. Mělo být vejš. A to už teďka nezměním. Tady už to mám postavený. Já vím, ano, já jsem to dělal přes plánování. Moje chyba. Ale to už teďka prostě musíme vyřešit. A vyřešíme to následovně. Sedu na to, uděláme to takhle. Dáme tady normálně pás. Takhle. Takhle. Tady teda bude vývoz, dovoz, vypnout. A tady propojíme pásem teda už jenom takhle. A mělo by to být komplet. Tady teda by mělo být dovoz vypnout, vývoz by měla být struska, tady dáme uhlí a tady dáme měď. Dáme vývoz vypnout a držet minimální kapacitu, tady to budeme chtět taky takhle. Tady budeme vyrábět teda měď. Uhlí a měď, dovoz, vývoz, vypnout a já dám zapnout, že je-li to. Tak, co máme tady? Tady to je jedno, to se bude brát měď a to sami, tady si to bude brát měď automaticky. Elektrolyzér, dovoz, vývoz, vypnout a máme nachystáno. Měla by se nám teda tím pádem začít lifrovat měď dvakrát v takovým pořadí nebo v takovým stylu. Já to vidím, že zde přiřadíme další auto. Máme bagre? Máme bagre a bagre přiřadíme zde k uhlí, protože to uhlí je opravdu potřeba a uhlí nám dochází tím pádem vyrobit extrém melý buzy. Takže máme vytížený auta na maximum. Samozřejmě bylo by hůř, kdyby jsme měli víc vozidel. Dáme další dvě. Nechci právě jít do těch 70. A ono pak vám fakt začne rapidně docházet nafta, lepší je to propojovat těma pásama a mět od toho klid. Šipečka je dobrá, uhlí, máme 85 pracovníků, jak jsme na tom tady.
Pojďme tohle zbourat. A 470, to je málo. Tak další věc, co potom bude, postavíme tohle, bude rozšířit, vylepšit a vrhneme se na vylepšování. Tohle je důležité, aby jsme mohli začát dovážet naftu. Tady vytěžíme tuhle oblast a já nastavím kácení stromu zde a začneme se soustředit tady na úpravu téhle plochy. Aby jsme sem přestěhovali město a farmy a už to bylo prostě neměný. Tady budou farmy všude, 6 farem řekl bych udělat. Tady bych chtěl udělat město někde, protože když se podíváme, tady není co těžit. Tady trocha vápence, to nás netrápí, tady to uhlí vytěžíme, to pak zasypeme. Tady máme vodu, možná to město bych dostal i sem. Uvidíme. Tady by pak byla vlastně výrobna nějakých hnojiv a podobné věci. Podíváme se, co můžeme prodávat. White Trader. Tak, co s váma? Rychlý obchod. Za tvárnice. Máme 800 dřeva, máme 44 tvárnic. Pojďme to tam prdnout. Máme soudrnosti dost, máme dřeva dost. Potřebujeme měď, nepotřebujeme uhlí, máme dost, nepotřebujeme za dřevo, máme šrot. Šrot nechci. Za díly gumu, za naftu uhlí a za díly brambory. Jsme bez brambora. 151 229. Jo, to je přesně ten problém, kde nám teďka dochází palivo. Modul pro vykládku a i ten druhý už, ne, ten druhý ne. Takže tady máme dané vylepšení, vidíte díly, nějaký jsou. Můžu dát rychle dodání, nemůžu, nemáme nic, elektroniku nemáme. Nemáme, protože nemáme měď, ale měď už se dělá, což by teďka mělo zdvojnásobit výrobu. Možná se to zdá někomu neefektivní, nebo já nevím. Dokonce někde jsem viděl, že nejde kopírovat pásy. Vidíte, pásy se normálně skopírovaly bez problému. Takže vodu máme, měď valíme ve dvou frontách, což teďka urychlí zase výrobu té elektroniky a podobných věcí. Tady prostě čekáme na co? Na díly, ne? Aha, nemám jiný. Co nemáš? Nemáme strusku. A nemáme strusku. A tuhle strusku vyvážíme... Struska, že bychom ji pásem dotáhli tady k téhle strusce. Což by byl plán. Protože tady zbytečně... Ty vole, teď jsem se lekl, že jsem něco udělal, mi zmizly potravy, plodiny. Ha, OK. Vytáhneme tuhle strusku na pásy. Což bude důležitý pro nás. Dostanu tady ještě strusku, teoreticky bych měl. A strusku bychom táhli tady nad vodou, tady jako pod tím bohužel, nebo vedle možná. A dotáhli bychom ji zde a tady bychom ji připojili na tenhle pás. Což zní jako dobrý plán. Mohl bych to protáhnout tu, nevím. Tady máme strusku zděs. Plýtváme zbytečně struskou. No, pojďme se na to podívat, naplánujeme to. Struska kdyby teda vedla. Tudy. No to mi dej zbourat. Ano, přes plánovací režim, chápu, ale znáte mě. Rko, teda Ečko. Dostat se sem a tady to táhnout nad vodou. Řekněme tady do té úrovně. Uhnout sem. O jedno níž. A
Takhle, to jsme. Mohlo by být, může být. Ty potáme dva pásy po zemi, to je jedno. Tady bych je potřeboval dostat pod. Takhle, ať mi tam nezabírá zbytečné místo. A připojím to tady k tomu. Makarena, já jsem debil. Ještě jsem to zrušil. Tam táhnu jiný dopravník. Tak ještě jednou. Takhle. Takhle. Takhle, takhle. O jeden skok vedle. O dva. Šup. A jedeme pod tím pásem. Takhle. Takhle, je to divočina, já vím, ale bohužel, jak jsem už říkal, tady je problém prostě s místem. Jo, vidíte, že toho místa tu není na té mapě a musíte využít každý prostor. A kdybych hrál samozřejmě nějakou plochou mapu, tak věřím tomu, že by to bylo pro mě jednodušší. Takhle, výborně. Takže to mám naplánovaný takový, jakoby, jakž takž by pás, tady pak právě do toho výklenku bude ještě natáhnout voda. To zavlažování, kterou tu máme už nachystanou, ojkovou. A teďka struska. Pokud by se jim povedlo dostat struska studma, takhle by to bylo úplně pecka. Jasně, chápu. Tak jinak. Jdeme to takhle. Takhle a s tadyma. Tadyk. OK, to bych si myslím, že by mohlo být. Protím podejdeme, bagr tento objede bez problémů, když bude potřebovat, auta se mi sem dostanou. Nevidím v tom žádný problém. A tím pádem zakážeme vývoz trusky. A budeme si využívat na naše potřeby na výrobu cementu. To pět dílů dvojkových. No. Jsme se rozšoupli teda dneska. Rychlé dodání, elektroniku, nemusíme čekat na auta. Brambory, tyjo, klesáme s tou zeleninou. Takže to je poslední plán, který je zachránit toto tady. A začat vozit teda tu naftu. Protože se dívej, tyjo. Uhlí je v Beiji. Teďka naváží teda uhlí vlastně dozadu. Tady to máme vypnutý. V pohodě. Měď. Jo, stable, pohoda. Takže tady přidáme další autíčko na měď. Co ty autíčka s železem, ty? Jako železo. 80. 7,85, ty vole, taky jako žádná sláva.
57 tady máme v pohodě, jo, servis. Tady máme, co vyrábíme. Dvojkový díly, to chceme zachovat. Elektronika, má cenu tady nechávat elektroniku? Zbytečně tady navážím měď, zbourat. Jo, tady máme elektroniku, vyrábíme zde a zde. Takže v pohoda, dvojkový díly zatím se nám neplní, protože nemáme co. Nemáme ty díly. A na ty nemáme co, nemáme strusku. Ale struska už by se měla za chvilku valit. Co nám chybí? Gumu máme, nemáme teda dvojkový díly, těch máme 20. Hele, tohle mě třeba nezajímá. Co mě nezajímá? Nafta, počkat, cement, ten mě vůbec nezajímá. Ten si vypnu. Jedničkový díly mě zajímají, dvojkový díly mě zajímají, měď, to mě zajímá, surová ne, palivo mě zajímá. Nečistá měď mě nezajímá, tady mě to nezajímá, mechanicky mě nezajímá, autodíly mě nezajímají, to se podívám, když budu tě stavit auto. Zajímají mě samozřejmě brambory a zelenina, to tam máme. Ale mohli by se tam píchnout právě tu elektroniku. Tak. Jedničkový díly, dvojkový díly, elektronika, nějaký to jídlo. No, dobrá. Máme 300 z 530, já myslím, že bychom tohle mohli zbourat, to je 500, no, tohle můžeme zbourat. Z toho budou zase nějaký díly, 60 jedničkových. Odveste to a postavíme druhej tuhle vyčerpávačku. Tím pádem budeme moci už konečně dovážet naftu, vykladací modul. Proč dva? Protože se podíváte, má tu dva sloty. Vidíte, že jeden slot využívá na naftu, protože už máme postavený, druhý nedokáže využít. Tím pádem vozí mi 440-220. Ta cesta vás bude stát vždycky stejně, tím pádem utratíte hodně. Tak. Ještě můžeme pak rozvětšit tohle, což by bylo nějakých dalších 60, navíc je 520, to si myslím, že by nám mělo pro začátek stačit. Tady to chce díly, dílu máme málo. Díly nemáme na dopravní, který potřebujeme teďka prvotně udělat. Máme, výborně, takže za soudržnost. Dorazíme tohle, ať už vyfurujeme tu strusku. Tím pádem dám zakázat vývoz vypnout a vývoz vypnout. Sto. Výborně. Tím pádem strusku už teďka budeme využívat i z těhle do dolů nebo z těhle měděných výroben na měď. Zvýšili jsme teda dvojnásobně dneska kapacitu mědí, dodávku strusky. Nějakou měď tu máme, udržujeme. Tady už se nám to začíná konečně kupit, tím pádem elektronika nám jede naplno. Gumu v pohodě, tady problém není. Dovyrábíme, máme všecko, máme uhlí, máme palivo. Paliva máme teďka dosti. Takže bychom mohli poslat loď na další průzkum, ale je to takový jako, co si budem, na hovno. Když mi doveze lidi, tak je nemám kam dát. Máme 11 měsíců zásoby jídla, což je špatný. Já bych teďka rád pošetřil na to zlepšení tohle, což bychom začali teda tímhle a tímhle poličkem. Tady střídáme zeleninu, brambory. Zeleniny, brambory, pole leží, brambory, zelenina. Pojďme tady tím, pojďme vylepšit. Jedno pole a skleník a 50 a 15, druhý pole na skleník. Vylepšíme tyhle dvě zatím, což by nám mohlo zefektivnit tu výrobu. A efektivní rozebírání. Mělo by nám to vlastně vracet víc součástek při demolici. Když se podíváme do výzkumu, co tu máme dál. Vozidla, efektivní rozebírání a snětavení oceli, správa vozidel,
Spalovna. Tahle spalovna nás bude zajímat na ten odpad. To pak postavíme. Můžeme to dodat. Nemáme díly. Máme 33. To nás ty netrápí. Nás trápila struska, která už teď je v pohybu. Jak vidíte, hromada strusky už se žene. A zase nám to zachrání krk. My tím pádem si ušetříme zase minimálně 2-3 vozidla, které nám odsaď vyvážely strusku. Jakožto i s tadyma vlastně jsme měli vývoz strusky, vývoz. Tady dáme zapnout, to je ten buffer. Ten buffer tady bude fungovat neustále, jakmile by se to tady začalo přeplňovat, tak ať se nám nezastaví výroba. Ale bude fungovat, až bude, řekněme, takhle budeme udržovat prázdny. Je to divočina, možná pro některý z vás, pro mě taky, ale dejme tomu. Takže struska už se šine, tím pádem to tady začne teďka valit ve velkým. Ocel už se nám trošičku zvedla, no 85 není moc, ale dejme tomu. Servis 98%, guma v pohodě, brambory, zelenina v pytli. Jak jsme na tom? Zde 24, 25, nemůžeme za soudržnost ještě nic. Elektroniky vidíte 82. Já si myslím, že brzo vypneme i tuhle elektroniku, méně to bude žrát, budou tam menší náklady. Jo, tady teda vyrábíme jedničkový díly, tady vyrábíme tu elektroniku. Hele, já si myslím, že tohle taky zbouráme. Není potřeba, tady máme sklad z dřeva a tady máme výrobu autodílů. Autodíly chtějí železo a součástky plus elektronika. Ale to si můžeme nechat, to tady jako není nic proti. Tady vyrábíme vlastně tyhle bazmeky, což kdybychom vyráběli tu a měli ty laboratoře tu, taky bychom si ušetřili dost vození. Vožení. Hele, v klidu. Nechytajte mě za slovo. Tak, když se podíváme, jak jsme tady na tom skopání, odkop, ok, takže bagry. O jeden díleček tu a o jeden díleček tu. Nejsme mimo oblast, ne, nejsme mimo oblast, jsme přesně v oblasti. Já si dám teda vyrobit další bagr do příště a ty autodíly, jo, tady dokonce ikonky, jak vidíme, jo, jasně. Autodíly vyrábíme. Jo, bez problému stíháme, soudržnost 63, loď v bitvě, plus jeden osadník, kurně, abych potřeboval, kdyby mi pár umřelo. No, co se dá dělat? Dobře, loď v bitvě, ty jo, takže zpět a dáme go home. Můžeš jít sem? Ne, jak jít domů. Takže vidíte, tady jsme zamčení. Ještě tady už asi nedojedeme, ještě máme tady na průzkum tyhle tři a jeden tenhle. 10 měsíců zásoba, máme zavlažování, paráda. Co k tomu potřebujeme? Vodu. Voda se napojuje z tudma a do prdele. A do prdele, protože my tady máme ty deštníky. A proč jsem měl za to? Ne, pravda, já jsem to spletl, já jsem fakt měl za to, že ta voda se objeví tady. Připojení na vodu. Tady jenom vývod. Když se na to podíváme, trubka, jo, to je jenom tady. Takže... Velká demoliční akce, tohle musí odbourat, tím pádem tyhle trubky budou taky odbourat. A budu to muset vymyslet trošičku jinak, protože tady taky to půjde do zavlažování. A rovnou to pojďme vylepšit, do zavlažování, máme díly, máme 31, nemůžu za soudržnost. Hele, tohle jsou malý náklady, to na to máme bez problému, to postavit okamžitě znova. Jakož to zbourejme tím pádem tohle.
tohle. No i tohle. Tak i tohle. Bohužel, bohužel, pokášlal jsem to. Ale o tom ta hra je prostě. Postavíte a za dva díly to zbouráte a zase to postavíte znova. Jako tak to tady prostě funguje, to o tom žádná. Ne, počkat, tady není. Jo, tady je vývoz. Sakra. Tady dáme vývoz, tady dáme vypnout. Schválně, jestli se mi sem někdo dostane, ale myslím si, že ne. Ne, to radši dáme takhle. Ale zatím to necháme. Teď jsme to trošičku přehltili, ale ono za chvilku se to srovná. To se nám pěkně rozjede. Tady voda je v pohodě. Tím pádem díly už by se nám tady měly pomalinku taky plnit. Jasný, už to začíná trošičku fungovat. 11 dílů a máme dodání ne. 40. Pojď 5. Soudržnost. Maximální soudržnost nyní můžeme mít 64, máme 63,3. Takže přemýšlím, co bychom mohli zrychlit. Jelikož zde jsme na tom špatně. Přidejme auto na měď. A co ten bager? Autodíly. Autodíly se nevyrábí. Máme tam 4. Nemáme železo. A železo, OK. Jak se na tom s prioritou? Dáme tam 9, ať se to trošičku pohne. A že bych ty deštníky postavil, no nemám kam, jako co si budem. Nízká spotřeba energie. Aha, a tady máme, začínáme mít problém. S tím uhlím. Takže příště se budeme muset zaměřit teda na to uhlí ve velkým. A spustíme tady jeden generátor. Aby jsme tady, teda tyhle dva generátory budeme muset teďka spustit. Aby jsme nějakým způsobem měli aspoň energii. Napíchnout tady teda tu vodu. To by se napíchli rovnou takhle a vymyslet tady nějakým způsobem ty lapače vody. Já kdybyste ji nechal dva mezeru, tak to bylo úplně o něčem ničím, bohužel. Každopádně já si myslím, že pro dnešek to ukončíme. Energie teda není, bohužel, máme 1,56. Nemáme uhlí, tohle je priorita. Nechci vylepšovat zásobníky, i když mohl by tohle pak odbourat a postavit tam větší. Priorita. Tak tady budete furt to lifrovat. Tak nemáme furt ty součástky, máme jenom málo. 4,10. No, dejme tomu. 6 měsíců jídla. Špatný. Tady je pak možnost právě toho hnojiva. Ale to si myslím, že tady řešit nebudu. Že to budu řešit už na vrchu. Takže aspoň zatím to zavlažování. Takhle. Takhle. OK, a voda teda lapače, jedině lapač mi tu nevinde. O Maja, o Maňo. Hele, tady mi vinde jeden. Jeden.
mi tu šel, mi tam nevinde voda. No, každopádně lepší jak drátem dvoka. A pohledajme tohle propojit trubkou. Dobrý, takže my to máme tady nachystáno vlastně. Nevím, já auto teoreticky měl projet. Takže trošičku jsme to zachránili, já říkám, jinak jsou schopný tady dát někde čerpadlo nebo trubku studma výjist sem. No, teď už zachrání to uhlí, což bude priorita naše, tu těžbu uhlí zefektivnit a aby nám tady jela energie stále naplno. Takže já vám díky za sledování, doufám, že se vám to líbilo, jestli máte nějakou radu k tomu, trik, tip, cokoliv, hele, hodně klidně to nahoďte, já budu rád. No a u dalšího pokračování tady z Captain of Industry se těším, ahoj.